na Lovický park. Ježiš, ano, další pralína. Tak, valíme. Až mě zdržujeme. Tady házel výjivku, který si mít tři, že když jel nějaká ta 13 na levou poli, tak nikdy mi to po ní neskočilo. Takže třetí pokus, jedu mě pomaličku, je to výjivka 12.08, je hozená doleva a nedá, skočila mrška. Tak na potřetí. Máte kliku, nechcete mi vylízat tím kupkým vin. To zvláštní hraní je, přešla fronta. Nespadla ani pár kapek, to bylo takový. Já jsem dvakrát pustil stěrače. Jinak bylo teplo. Vypadalo to na bouřku, nakonec to přeletělo. A v noci byly jasno. A tě to bylo. A tak to budeme za tě. 19.18. Horší. Dáme si pauzičku. To ještě teďka zajdu z kontrol, takže na té výstupní nebyl čas. Tak si ještě obejdem šalinu. Dneska můžu být spokojený, že mám soupravu 1583, 1576. Teď ten pořádek. Okna poodvírány ještě to nechám a tam v Komárově ještě to pozavírám, abych o tom se moc nenalítal v písárkách, ale to stejně vždycky ještě někdo odevře. Víčku, je kabina zavřený, má tam puštěný světla i nouzový zářivky, takže to má svítit větší růž. Ještě to takový to sotva zapadlo slunko, ale už je lepší se ho zesvítí trošku. No a kdyby se nám náhodou vypadl proud, tak aby svítil aspoň něco. Já tam zrovna končí nějaká mydlánecká souprava s kuframa na střeši, valí dolů do vozovny mydlánky. Můžeme podívat tady nahoru a ten svah loni a předloni tady bývala zasazená kukuřice, to je lepší. Teďka tady vypadá, že tady zase nasadili tu takovou tu žlutou potvoru, co z toho dělají tu bionaftu. Hele, tam lítá nějaký model letadla. Pěkný. No a to je ta naša smíčka. Smíčka technologický park. A zadní brána mydlánecký vozovny. Bažanti řízkají. Si můžeme podívat na ty naše stárnoucí šalíny. No, tak mydlánky mají ty novější 13. Říká Porsche, a tak říkám, že to stačí v písárkách, když je dobrý vůz,
aspoň už s těma tablama a nemusí to mít ani. Nemusí být zrovna Vario, že? Vario Lino. Zatím máme pár, ale budou pomaličku přibývat, takže. A i ta práce bude mnohem příjemnější pro řidiče. Nemusíme rozmazovat jenom cestující, ale taky nás trošku. Ještě jedno Porsche. Do smyčky a další valí do vozovny. Narovno. Hezky je. Ten už má padlá noha, tak já taky za chvílku. Vždyť si jdu vlastně jenom do Komárova a z Komárova potom valím dům. To je co desítečka, jo? Pěkná. Jmenuje se Julinka. Jo, Julinka, hezky. Tak. Podívám se ještě potom, jestli nám doplní písek třeba. Komárově a je to dobrý. 13. A tam má ty kamery nad dveřima, jsou tady hezky vedle sebe. Kdyby pohlšat.